Tak lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude takový kratší. A chtěla bych vám říci, že dneska teda vyjde nějaký to video. A teďka si asi říkáte, kdy to je nahrávaný, teda točený, tak je to v kuchyni, kdo byste nevěděl. A teďka tu můžete slyšet hluk, tak to si vařím kafe. Teda nejdřív vodu a pak kafe. Teďka tu mám na stole rozkrojený kaki. Kdybyste nevěděli, co to je, tak je to takovýhle ovoce, oranžový. A uvnitř to vypadá takto, já toto mám fakt rozkrojený, tak to uvidíte. Takhle. Jo, a jim to vlastně lžící, tady to mám ještě takhle svidloubaný. Takhle. Můžete vidět. A je to fakt dobrý. Je to takový sladký a fakt zajímavý, takže se s váma budu těšit u dalšího videa. A já jsem si zapomněla připravit kafe, takže taky dobré. Počkejte, teď možná uvidíte strop a mě nahoře. Takže si musím připravit kafe, nějak jsem si zapomněla připravit. Tímka to je zase málo. Můžeme to zalejt. Postup asi vidět nemusíte, nebo jste to chtěli vidět. Takhle. Se tu šmoudí. Doufám, že se vám tohleto video bude líbit. A omlouvám se, že mi ten mobil lítá sem a tam, protože já to nemám kam. Ale vlastně má. Možná. Omlouvám se, že tam bude teďka taková černá, je to přímo proti oknu, ale tak snad vám to tu chvíli vadit nebude, než se zaleju kafe. Teďka jsem zrovna přišla ze školy, takže to je takový fofr. A dál to nebudu prodlužovat, už to má přes 2 minuty, tak aby se to stihlo do rehabilita, než půjdu na cvíka na to. Takže se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, zanechte když tak like, odběr a komentář a budu se s vámi těšit u dalšího videa. Takže čusák a zdravím Nikčís.